Dobrý podvečer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je historik, archeolog, ex-diplomat, ex-minister, politik, publicista Jaroslav Bašta. Já ho tady vítám, pane Bašto, dobrý večer a vítám vás u nás po čase koronaviru opět přímo ve studiu. Dobrý večer vám, divákům. Posluchačům, diváky. Posluchačům. Tak v první řadě se začneme povídat, odvolávám se na váš článek, který jste publikoval nedávno a týkal se toho bezostyšného vyjádření moderátora České televize Jakuba Železného, který v podstatě zdehonestoval památku prezidenta generála Ludvíka Svobody. Jak se na to díváte vy jako historik, na to, že se, a nejenom v tomto případě, snaží ta současný establishment měnit historii, ale takovým bezostyšným způsobem, že se normálním lidem otvírá kudla v kapse? A tak já už jsem o tom psal několikrát, nejenom v tom posledním komentáři, který vyšel v neděli. Tady je prostě tendence, která byla naprosto jasná od loňského podzimu a letos v květnu také, poněkud změnit pohled na, nejenom na dějiny, ale také na výsledky druhé světové války. Víte, až doposud platilo to, co platí vždycky, dějiny píší vítězové. A pro nás je tahle věta nesmírně důležitá, protože Československo se stalo součástí vítězných mocností. A ten pohled, který nám teď chtějí vnutit nejenom politici, které jste jmenoval, ale většina médií, včetně těch veřejnoprávních, tak nám chce vnutit pohled úplně jiný těch poražených. A ono je to prostě dáno tím, že mají takový pocit, že se musíme připravit na novou válku. A že ta nová válka by měla být především s Ruskou federací v Evropě. Takže ten první krok, který při té příležitosti učinili, a učinilo to i Evropský parlament a Evropská komise a v, jak říkám, celá řada těch politiků, je to, že se dívají na ty výsledky té války trochu jinak. Zaprvé se snižuje role bývalého Sovětského svazu a Rudé armády při porážce nacismu. Za druhé, začínají rehabilitovat pomalonku, tak na okraji, ti, kteří na jedné straně válčili proti Sovětskému svazu a zároveň byli v jednotkách SS. A to se týká Baltů, baltských zemí, to se týká Ukrajiny. A konec konců to samé jsme zažili my. To je ta adorace té ruské osvobozenecké armády neboli vlasovců. Protože oni nám říkají, že vlasovci bojovali proti Stalinovi a proti Sovětskému svazu. A ono to není pravda. Oni bojovali proti spojencům. Dokonce bych řekl, že angažmá vlasovců na západní frontě proti angloamerickým silám po vylodění v Normandii byl daleko větší než boji proti Rudé armádě, protože proti Rudé armádě bojovali jeden jediný den. Ano. 16. března 1945 na Odře
a když neuspěli, tak pak tahli zpátky právě přes území Čech, Moravy a částečně i Slovenska a další. Takže tohle nám takhle předvedli. No a co je pak zapotřebí ještě dělat, když už se snižuje role Rudé armády? No tak je třeba také pomluvit naše vojáky, kteří bojovali proti nacistickému Německu. A takže dobře, můžeme mít různý názor na to, jak se měl nebo neměl zachovat Ludvík Svoboda jako ministr obrany v roce 1948. Můžeme mít názor na to, jakým způsobem fungoval jako prezident po roce 1968. A nikdo nesmí zpochybnit jeho statečnost a jeho roli, která byla za první světové války, kdy se účastnil jako legionář bojů. A nikdo nemůže zpochybnit právě tu jeho cestu, kterou popsal v té knize z Buzuluku do Prahy. Protože jako nikdo z těch, který o tom mluví, tak záměrně nevyzvedá, tak dneska záměrně stejně, jako se to dělo z jiných důvodů dřív, nám neříkají všechno o statečnosti a hrdinství těch lidí, kteří dobrovolně šli válčit proti nacistickému Německu. Ono to dneska skoro vypadá, že ten, kdo válčil proti nacistickému Německu, tak má černý puntík. Protože správní hrdinové jsou ti vlasovci. Ano, ano. Ano, oni to, co říkali, to jste řekl správně, oni bojovali jeden den proti Rudé armádě, ale dělali jinak spoustu zvěrstva na západní frontě. A všude po Evropě, protože byly policejní síly, případně protipartizánské jednotky a podobně. A prosluli tím, jak brutálně zacházeli s civilním obyvatelstvem. Například ve Varšavě v době Varšavského povstání. To už se ale neříká. To už se samozřejmě neříká. Ano, pane Bašto, ono v podstatě se dnes hovoří, když se hovoří o druhé světové válce a hovoří se o naší účasti v ní, tak se neustále dokola v současné době opakuje jenom účast našich vojáků, kteří působili na západní frontě. Ať to byli letci v Velké Británii, ať to byli pěšáci v Tobruku, El Alamejnu. Ale úplně se zapomnělo na to, že nepoměrně víc a nepoměrně tvrdších bojů zažívali ten náš první československý vojenský sbor pod velením nejdříve podplukovníka, potom generála Ludvíka Svobody. Ty jakoby vůbec neexistovaly, tyhleti lidé. Máte povědomí vůbec o tom, jestli ještě někteří pamětníci z toho východního, té východní armády za druhé světové války, jestli ještě žijí a jestli vůbec jsou podobně uctívaní jako ti naši letci? Tím nesnižuju ty úroveň těch letců, ale říkám, že to byl stejný úkol, stejný hrdinství, stejná statečnost. Žijí, já jsem naposled zažil vyprávění těchto lidí, kteří se účastnili těch bojů loňského 6. října, když byla historická konference, která se věnovala zahájení karpatsko-dukelské operace. Tam byl nesmírně zajímavý referát pana docenta Bystrického ze Slovenského vojenského historického ústavu. A pan docent tam shrnul
materiály, které získal z ruských archivů. Takže tam rozbil jeden mýtus, který rádi používají právě naše veřejnoprávní prostředky a celá řada novinářů o tom, jak prostě ten Ludvík Svoboda a samozřejmě maršál Koněv hnali do toho útoku na německé pozice bez ohledu na ztráty a podobně. Takže pan docent Bystrický to seřadil, ty ztráty den po dně. Je pravda, že prostě první den byl kritický, protože tam se stalo to, co se stát nemělo, kdy velitel té operace se odstnul v první linii, což nebyl Ludvík Svoboda, ale generál Krejčí. A výsledkem toho bylo ztráty, myslím, s mrtvými i zraněnými asi 700 lidí. Pak se to takzvaně z tohoto hlediska srovnalo, takže v těch asi po týdnu nebo po těch dalších dnech už ty ztráty byly takové jeden, dva lidi za den nebo podobně. Ale to není tak důležité. Důležité bylo něco jiného. Pan docent Bystrický udělal srovnání a toho, jaké ztráty měly jednotky, které bojovaly v horském terénu v podobné situaci jako první československý armádní sbor. A vybral si Poláky, kteří útočili na Monte Cassino. A vybral si americké jednotky, které znovu dobývaly Ardeny po té německé protiofenzivě. No a to je možná pak ten důvod, proč se to tak nelíbí. Samozřejmě, že ty československé a ba i sovětské ztráty byly pouze zlomkem toho, co měli Poláci a Američani. V podobné situaci. Takže tam prostě to přehánění, povídání, tam dokonce jeden z těch žurnalistů, když teda mluvil o maršálu Koněvovi, tak říkal, že jako nebral ohled ani na ztráty československých, sovětských, ani německých vojáků. No já si myslím, že to poslední je takový, co prozrazuje, na čí straně lidi, kteří pomlouvají Ludvíka Svoboda a Koněva, stojí. Ano, že jste zmínil vojsko Poláků, myslím, že se jmenoval Sikorský, tedy jich vedl, tak ten si potom stěžoval, já jsem potom četl fantastickou knížku amerického spisovatele, teď si nepamatuju, jak se to jmenovalo, ale kde uváděli ty počty ztrát, popisoval bitvu o Monte Cassino, a Angličani, kteří tam útočili předtím, tak jejich vrchní velitel Montgomery je stáhl z toho důvodu, že dobytí Monte Cassina není ze strategického hlediska až tak důležité, aby tomu obětoval celé jednotky. Načež dostal rozkaz generál Sikorský, Poláci teda tam statečně bojovali, ale měli 80% ztráty. No. Takže já nevím, jestli já jsem to nezjišťoval, kolik procentní ztráty měli ty naši, ale určitě ne 80%, takže tady vidíme z toho tento účelovost. Ano, ano. Ono taky se podívejte na to, jakým způsobem teď proběhlo vlastně také výročí postupimské konference a deklarace, a tak se podívejte na to, jakým způsobem se na to reaguje u nás. Ano. Že? Ano. Oficiálně, buď vůbec. Nebo se připomínají zvěrstva při divokém odsunu. Ano. Jinak vy jste tam taky použil jedno krásné přirovnání. Mě vadí to,
že v současné době se vůbec nepoužívá v otázkách druhé světové války Němci. Vždycky jenom nacisté. Vy jste tam řekl, že neznáte žádné nacistsko. No. Proč tedy se neříkají, ano, byli to němečtí nacisté? Protože byli jsme nacisty i v polských, na polské straně. Měli jsme nacisty v Hortyjovském Maďarsku, v Bulharsku, ale proč se neříkne němečtí fašisté, nacisté, ale říká se jenom nacisté? No, já jsem to v tom komentáři vysvětloval, protože ono tam má svoji zrcadlovou podobu. Si všimněte, že v roce 1968, 21. srpna, k nám vtrhla vojska pěti zemí Varšavské smlouvy. Pak po podepsání v Moskvě se podepsala jako smlouva o dočasném pobytu sovětských vojsk. A shodou okolností vojska od nás odešla, sovětská vojska odešla ještě v době, kdy existoval Sovětský svaz. Neodcházeli v době, kdy už byla jenom Ruská federace. Nicméně, když se na to podíváte, tak jako nejen takový lidi jako pan Novotný z Repory nebo pan primátor Hřib, ale jiní prostě hovoří o ruské okupaci. Ano. Jo, no, ale když se mluví o ruské okupaci, no tak holce nemůže mluvit o té německé, která byla předtím, protože by to jako mohlo vnášet takový zmatek a nevedlo by to k tomu, aby ty lidi nenáviděli jenom ty Rusy, proti kterým pak půjdou válčit. Že jo? Protože nic jiného tahle propaganda, není, než ano. příprava na budoucí ano, válku, ano, není. Ano, a je to paradox, ale jako tady platí prostě to, co už si rozumně lidé všímají, že jako tohle teď platí pro vedení NATO, se vždycky připravujou na tu minulou válku. Ano. Pane Bašto, zanedlouho, za dva dny si připomeneme výročí svržení Little Boy na Hirošimu. Za několik dní poté spadl ten kouštík na Nagasaki. Současný publicisté tvrdí, že ty statisíce mrtvých, miliony postižených v několika generacích byly nutné k tomu, aby nemuseli vojska Spojených států dobývat Japonsko a ostrovy, protože tehdy generál MacArthur prohlásil, že by to válka trvala ještě 2 roky a že by tam padlo zhruba 1 000 000 amerických vojáků. Já jsem se v tom mém cyklu druhá světová válka dostal k archivním materiálům a s překvapením, a to je moje otázka na vás, co tomu říkáte, pro moje velké překvapení jsem tam zjistil jeden fakt, o kterém se vůbec nehovoří. Oni se totiž, ti Japonci, vůbec nevzdali ani po jedné, ani po druhé atomové bombě, protože nebyla dotčená armáda, ale vzdali se až teprve po bleskovém nástupu rudé armády směrem od severu. Jo, protože tam na ně ty. Protože viděli, to oni tam sice měli kvantumskou armádu, která měla asi 800 000 lidí, ale ty nedokázali vůbec během těch prvních 3 dnů, vůbec nemohli tomu tlaku té rudé armády odolávat. Jak si vysvětlujete to, že se dneska vůbec nehovoří, že Japonci nekapitulovali po bombách, ale kapitulovali před strachem, před rudou armádou. To jsou historická fakta. Já jsem viděl dokonce i dokumenty k tomu. A tak jako Japonci věděli, že nedokážou bojovat na 2 frontách. A takže to je jako a k tomu vylodění
na severu Japonska by došlo a znali Rusy natolik, nebo Sověty, Stalina, aby věděli, že když to dopustějí, tak o ty severní ostrovy přijdou. Takže tohle je samozřejmě jedna z těch možností toho. Tam je pak jako ještě možná docela zajímavé to, že když Američané jednu bombu oskoušeli, dvě svrhli, tak mám pocit, že pak už žádné neměli. Neměli právě, neměli, já jsem to taky dočet, a navíc museli být ty bomby dvě a museli zdržovat konec války s Japonskem, protože oni ještě neměli dokončené. Oni potřebovali vyzkoušet v praxi v boji. Jedna byla plutoniová, jedna byla, ježišmarja, teďka nevím, čeho to bylo. Obohacený uran. Uran, bylo to zkrátka jedna a druhá, oni potřebovali zjišťovat, která je účinnější. No. Takže protože oni tvrdili, že když se Japonce první schůzka byla, takže odmítli podepsat kapitulaci, protože chtěli Američané, aby vydali k soudu a potrestali, to znamená popravili císaře Hirohita. Ano. Ale potom, když už svrhli ty dvě atomové bomby a Sověti tam vtrhli, jako příval tam vtrhli, jsem tam četl, tak nakonec stejně ti Američani podepsali tu smlouvu, ten generál MacArthur, s tím, že císař Hirohito nebude potrestán, nebude stíhán. Takže to, co mohli podepsat už tehdy, tak kvůli tomu musela válka pokračovat, právě kvůli té bombě. Máte tyhle fakta, to samozřejmě, tak co říkáte na tenhle ten postup, že prodlužovali, jenom kvůli té atomové bombě, prodlužovali ten mír s těma Japoncami? No tak jako to je zase jistým způsobem, má svoji logiku, protože se připravovali buď na další válku, anebo na mír, který bude dostatečně dlouhý a stabilní. Což, jak se pak ukazuje, a na to bychom neměli zapomínat, bylo. Prostě ta hrozba jaderných zbraní vedla k tomu, že nakonec žádná velká válka 75 let nevypukla, jenom spousta malých. Ano. Je to tak trošku stejný psychologický moment, jako to bylo s otravnými plyny. Protože podívejte se, jak je použili za první světové války. Mezi první a druhou světovou válkou se všichni strašlivě báli, taky si všimněte těch dobových plakátů a dokonce i písniček, že jo, Voskovec s Verichem. A ten plyn nikdo nepoužil. Nebyl použit, ano. Nebyl použit. Nebyl. A ze stejných důvodů, z jakých vlastně pak později nebyly použity jaderné zbraně. Čili prostě ta hrozba toho, že by to mohlo být ještě horší, vedla k jisté zdrženlivosti. Mám ovšem nepříjemný pocit, že dnes máme generaci politiků a vojáků, kteří už se tolik nebojí k jejich a k naší chybě. Ano, vemte si, co říkáte na pro už ohlášeného kandidáta na příštího prezidenta, pana generála Petra Pavla, který se v jednom rozhovoru rozohnil a vypadlo z něj, že by se vůbec nebránil jadernému bombardování Ruské federace, kterou považuje za nejhoršího nepřítele. On se nebojí islamizace, on se nebojí toho, že evropská kultura je v západní Evropě totálně niveč. On se bojí Ruské federace.
Co byste řekl na takovýto názor člověka, který by se chtěl stát naším budoucím prezidentem, pane Bešto? No tak jako myslím, že pořád ještě máme zákon na ochranu míru. Dneska je to jeden z paragrafů trestního zákoníku, takže na jednu stranu je dobře, že to z úst vypustil, protože rozumně lidé ho nikdy nebudou moc volit. Na straně druhé by si měl uvědomit, že něčím takovým může spáchat trestný čin. Vraťme se teď zase do současnosti, protože tady se taky děje spoustu věcí. Pane Bašto, nedávno proběhl ten evropský summit a Česká republika podepsala to zadlužení na 50 let, nebo nakolik s tím ohromným dluhem. Zrušení za Evropskou unii, vůbec nebudeme mít ani ponětí, kam ty peníze půjdou, ale za to hlavně za to ručíme. Jak vy vnímáte tento akt, který proběhl na základě teda doporučení sněmovny, ale nemyslíte si, a to je moje otázka, že by o takové věci, stejně jako o našem vstupu do NATO, by mělo proběhnout referendum? No tak jako o této změně Evropské unie na dluhovou unii by referendum proběhnout mělo. Na stranu druhou, když to tak sleduju, tak jako v podstatě ti, kdo budou půjčovat peníze Evropské unii na dluh, tak se budou muset smířit tím, že s tím, že je nikdy nedostanou zpátky. Takový, že natisknou. Ne, nedostanou je zpátky. No ne, a ty peníze se stejně natiskly, anebo se tam udělali virtuálně, tak. Že jo. Že nedostanou, no. Ale tady jsme byli, bylo řečeno, že to musíme do roku 2058 zaplatit. Ten tak podívejte se na to, co se děje ve Spojených státech, co se děje v Africe, co se děje ve spoustě zemí Evropy. Si myslíte, že v roce 2050 tady bude někdo, kdo by nás posléze mohl donutit k tomu, abychom platili? Já nevím, já tady nebudu. Já si myslím, že ne. Jo, to je prostě v situaci, kdy jsme konfrontováni v podstatě se zánikem své civilizace, tak plánovat na něco na 30 let a ještě do toho vkládat prachy, to je tak trošku slabomyslné. No, ono to taky souvisí s druhou věcí. Ano, ztráta civilizace tady hrozí evropské, o tom se povíme za chvíli. Teď bych mě zajímal váš názor na organizace, jako je OSN, Evropská unie a NATO v otázkách řecko-tureckého sporu. Turci si tam obsadí výsostné vody řecké, těží, kradou a kyperské samozřejmě, kradou tam zemní plyn a ropu a představitel Evropské unie se zmůže jenom na to, že by se teda ti Řekové o tom měli s těmi Turky podělit. Jak vidíte roli OSN? Nic. Na to, když se podívejte na roli OSN ohledně migrace. OSN nás přesvědčuje, že to nejlepší, co můžeme udělat, je přestěhovat si Afriku do Evropy. Tam nemá cenu to dál rozebírat. Já jsem to říkal za určitým účelem. Nemá smysl za téhle situaci, pane Bašto, z vašeho pohledu, nemělo by smysl vystoupit z OSN? Co nám OSN dává? Ne, tak jako tady platí to
o čem chci ještě mluvit dál. Víte, pak máte druhou věc, která se týká NATO, které se dostalo vlastně už po druhé v historii do situace, kdy dvě členské země NATO spolu válčí. Když si to bylo také Turecko a Řecko. Proto to je také důvod, proč mají Turci druhou největší armádu v rámci NATO. A to je také důvod, proč Řekové mají jednu z největších evropských armád v současné době. Včetně námořnictva. Včetně námořnictva a dalšího. A proč vydávají ročně na zbrojení 6% hrubého domácího produktu, zatímco my jeden a kousek. Ano, jeden a kousek, ano. A ten přístup Evropské unie, NATO, o OSN nebudu mluvit, protože to je vždycky na té straně toho třetího světa, kam to Turecko jistým způsobem patří, tak mají jedinou starost, aby se ty Řekové nebránili. Aby vždyť se ty Řekové můžou vzdát, že jo, vždyť jako se o to můžou s těma Turkama, když to Turci chtějí, tak jim to dejte. Přesně. Ale tak, jako tohle, se to stalo s Československem tehdy, že jo? To je takové oskoušené, tohle měli před těmi 80 a více lety také s náma. No, tak když to na vás Hitler chce, tak mu to dejte. Jako zbavte se svýho území. Přesně a, tak. Jinak bude válka a my označíme vás, nám vyvržoval Ran Simen tenkrát při té své misi za viníky. Tak a to je, takže opravdu tedy platí slova George Friedmana, který říká, že dnešní NATO je špatná aliance ve špatný čas a když přijde krize, tak se bude muset změnit na něco úplně jiného. Co říkáte na to, že prezident Řecka, nebo premiér Řecka, Mitsakis, nebo tak, jak se jmenuje, tak požádal Vladimíra Putina v osobním rozhovoru o to, aby jim tam udělal jakéhosi prostředníka k jednání a zamezil svým vahou své osobnosti, ale taky vahou svých zbraní, aby tam udělal trochu pořádek. On tam byl předtím už Donald Trump, tam poslal svoji letadlovou loď s eskortou, myslím, že se jmenovala to letadlek Dwight Eisenhower, doprovodné fregaty a další lodi, ale zase potom tam se tam promenádovali, odjeli. Jak vidíte tu roli Ruské federace v tomto zatím ještě neválečném konfliktu, ale už tam došlo k nějakým střelbám. Ano, tak tam jako je také třeba brát v úvahu ruské zájmy momentálně jsou takové, že se spíš s těmi Turky budou chtít dělit, než válčit. Aspoň vycházím z toho, co se děje v Libii, kdy se zdá, že si tu Libii Rusko s Tureckem začnou dělit, vymezovat své... Myslíte jako sféry vlivu? Sféry vlivu a jako... toho, protože každý tam podporuje jiného premiéra. Že jo. A pak na druhou stranu zase je třeba brát v úvahu vnitropolitické záležitosti. Prostě i kdyby jako se do toho Rusům vůbec nechtělo, nebo ruskému prezidentovi a jeho okolí, tak budou muset brát v úvahu to, že Řekové jsou pravoslavní křesťané a že oni je nebudou moci nechat na pospas islámu. Muslimům.
Takže jako proto se možná obrat na to Řekové, na to Rusko obraceji a jako v žádném případě to nebude nic černobílého, jednoduchého, tam se ta situace bude vyjasňovat dlouho. Na druhou stranu zase s ohledem na tu čistku, kterou udělal prezident Erdogan v turecké armádě a která pokračuje po tom pokusu o puč, že jo? A to, ano, tak, ano. Já bych zase přesto, že je ta armáda velká, tak bych neměl ten pocit, že by mohla proti těm Řekům něco zmoct, kdyby už na něco došlo. A myslíte si, že se to ať za pomocí Donalda Trumpa, který teďka má jiné starosti, a nebo za pomocí a vlivu Vladimíra Putina, že se to podaří nějakým způsobem začas nějak vyjednat, a nebo se ta situace vyvine tak, že se do sebe opravdu ty dva státy pustí a vznikne tam horká válka. Jak si myslíte, že to dopadne? Od vaše jako analýza. Já vím, že nemáme křišťálovou kouli. Nemáme křišťálovou kouli. Tam jako já se trošku paradoxně myslím, že dokud bude v čele Turecka Erdogan, tak k válce nedojde. Hmm. Ovšem on tam být nemusí. Jeho mohou svrhnout islamisti, kteří ho považují za příliš sekulárního Erdogana, který málo prosazuje radikální islamismus. A pokud by se tohle stalo, tak k té válce dojde. Dojde. Další takový neurologický bod je na Horní Karabach. V poslední době se tam opět stalo, ten na Horní Karabach, ono to neštěstí, protože v podstatě to je arménské území, jakoby enkláva na území Azerbajdžánu, přičemž Arméni jsou jedni z nejstarších křesťanských národů vůbec na zemi. Ano. A z historického hlediska. A Azerbajdžánci jsou muslimové, notně poňoukaní a podporovaní právě tak Turecké. Jako, Azeři jsou v podstatě Turci že, jo, jazykem i dalším. Tak jak vidíte tam, jak to dopadne s tím Karabachem? Tam už se to válčilo, tenkrát tam udělali rusové pořádek. Tam se válčilo ještě před koncem Sovětského svazu. To byl vlastně první národnostní konflikt, který se rozpoutal ještě v době perestrojky. A jako ten důvod, proč se tam válčí, tak je velmi hluboký, že jo, to je záležitost stará 100 let, protože to jsou ještě dozvuky toho, co se občas děje, proti čemu Turci protestují, když se hovoří o genocidě Arménů. A takže tady to máme trochu jinak. Nejsou to Turci, jsou to Azeři, ale jsou na té druhé straně jsou samozřejmě Arméni a ten konflikt je skutečně hluboký a hned tak se neodstraní. Já v tomhle ohledu jsem takový hodně skeptický, protože jako na tom Blízkém východě, případně Středním východě, to je tam někde tak mezi, tak tam, když sledujete, co se dělo, tak tam nenajdete špetku v těch úvahách do budoucna, špetku optimismu. Já jsem si vzpomněl
na to, když vypukla občanská válka v Libanonu. A ta trvala tak dlouho, dokud se členové té generace, která tu válku rozpoutala, navzájem nevzabili. Nevybili. Teprve ta nová generace se k tomu začala jako tvářit trochu jinak a měla toho dost. Ale zas ne tak úplně. Že tak tam neklid není ani dneska. Klid tam není ani dneska. Přesně tak. Půjdeme, pane Bašto, zase na další téma. 15. srpna za prvé je setkání vlastenců Příčovech, o tom nechci hovořit, ale ve stejný den se na pražském staroměstském náměstí bude konat vysvěcení Mariánského sloupu kardinálem Dukou. Pane Bašto, jak vy se díváte na tento akt a vůbec na Mariánský sloup jako takový? Jsou lidé, většinou jsou to katolického vyznání, kteří tvrdí, že to je dík paní Marii za to, že zachránila Prahu před vpádem Švédů. Druzí tvrdí, a já patřím k těm druhým, že to je výraz ponížení českého protestantského, tedy reformistického hnutí ve 30-leté válce a po ní z českých stavů. Prostě rekatolizace. Rekatolizace. A že to je jako výraz ponížení pod Habsburskou v podstatě nadvládu, která trvala 360 let. Jak vy se díváte za prvé na ten akt samotného toho sloupu a za druhý, že to bude světit dokonce kardinál Duka. No, tak proč to světěj vůbec? To se musí vysvětit, takováhle socha? A je to takový... Já nevím, já... Je to takový zvyk. Já jsem si při té příležitosti vzpomněl... My dva jsme oba dva nevěřící, takže... Já jsem si právě vzpomněl, jak jedně mi známí na mají chalupu, jako už dokonce snad to měl jejich otec, ještě to původně kupoval před druhou světovou válkou a tam vždycky stál křížek takový, jak bývá. A během těch let, jak tam jezdili lesáci a já nevím kdo všechno, tak to poničili, takže oni si dali záležet, opravili to. A pak ho chtěli slavnostně jako dát takhle. A ať jako jsou nevěřící, tak prostě v duchu těch tradic, které byly, nechali ten obnoven kříž posvětit. Takže dobře, je to jedna ze součástí. Může se mi to líbit, nelíbit, ale patří to částečně, to patří k tradici. Pokud je o ten samotný sloup, tak mě na něm, kromě toho, že se stal předmětem jako velmi ošklivých politických hádek a podobně, tak vadí to, že je to dílo esteticky nepříliš vydařené. Je to karikatura původního mariánského sloupu. A mi se taky nelíbí. A jako světit karikaturu, no, já nevím. Ano, je to takový, mně se to taky nelíbí ten sloup, ale já jsem si vždycky říkal... Protože ten sochař, který to dělal, tak to neumí. Jo, srovnejte si prostě tu barokní panenku Marie a ten sloup a tohle. Takže když to neumím, tak to radši nedělám a nechám tam. Já, podle mě bohatě stačila připomínka toho, že tam ten sloup stál. No, abych se vám přiznal, tak já moc na tyhle ty, mě to nechává v podstatě klidně, ať tam ten sloup stojí nebo nestojí. Mně se jenom nelíbila jedna věc, a to je moje otázka další, pane Bašto. Střídají se každá 4 roky, se střídají zastupitelstva
nejenom ve městech, i v Praze a i ve sněmovně. Jestliže na závěr minulého zastupitelstva, pražské zastupitelstvo rozhodlo, že ten sloup obnoven nebude, tak se vyměnilo vedení pražského magistrátu a dostali se k moci Piráti, kteří nebyli proto postavení toho sloupu, ale v rámci politického boje ta opozice si to prosadila, že tam ten sloup stojí. A já se vás ptám, je to vůbec normální, aby se politický boj mezi koalicí a opozicí, který je naprosto normální, odrážel v něčem, co tady bude tento boj koaliční připomínat desítky a desítky let? No, tak... Protože ten sloup se stal symbolem... Ano, symbolem... Boje o tak, a to je možná na tom to nejhorší a to nikdo neřekl. Jako když si vezme, protože člověk, když se něco podobného postaví, tak má vzít v úvahu všechny okolnosti. A on by vlastně, říkají to ti, kteří jsou přesvědčeni stoupenci toho postavení sloupu, že to nejenom, že to byl ten dík za to záchranu Prahy, ale že to vlastně symbolizovalo taky to smíření. No a my teďko postavili pomník svárům. Ano, ten pomník je postavený díky svárům. A podle toho to taky bude vypadat. No vůbec, co říkáte k tomu obrazoborectví, které se začalo tady v Praze díky zásluhou toho, už jsme se o tom bavili, o toho maršála Koněva, o té Saše, ale pak se to přeneslo za oceán a tam to dokonce to šílenství, mě už tam připadá, pane Bašto, že už tam opravdu vzniká občanská válka, protože jsou některá města, která dokonce už pod tlakem těch BLM, Black Lives Matter a těch gangů, tak dokonce zvažují rozpuštění policie. To znamená, že by to rabování, násilí, že by se stalo normou. Není to občanská válka v té Americe už, v těch Spojených státech? Jak to ano, vidíte? Tak jako já někdy od roku 16 mluvím o studené občanské válce ve Spojených státech, protože nic jiného, to, co se tam odehrává, to není. A teď dostává rysy, které jako nejlépe vyjadřuje ten starý čínský vtip, který byl nesmírně populární právě v Číně před lety. O tom my jsme si kdysi vyprávěli podobné vtipy o carovi a Brežněvovi, že jo, já myslím, ho znáte, prostě bylo jak já jsem se spolu, nevím, a, ale ono je to, ono, ten, to schéma těch vtipů je stejný, protože on se ptá a ten mu odpovídá, on říká, to je dobrý, to je stejný jako za mě a tak dál. A až pak u toho, ten car s tím Brežněvem dojdou nakonec a on říká, no a co vodka? Máte ji jako my, ten zlatý řez, těch 38%? A Brežněverdě říká, ne, 40. A car se na něj kouká a říká, a to vám ty 2% stály za tu revoluci. A tenhle čínský vtip je takový, kdy teda Mao přijde, baví se jako s čínským prezidentem, a ptá se, a vyrábíme oce, a on mu na všechno odpovídá,
až dojdou k úplně poslední, a to je vtip údajně 2 roky starý. Když dojdou k poslední položce a Mao říká, a co kulturní revoluce? Ten mu říká, tak ta je teďko v Americe. Ano. Já jsem podobný vtip. Právě když se tam rozpoutalo to, to násilí, že se jeden člověk v Americe nechal uspat na 20 let, protože toho nechtěl toho, co násilí, toho nechtěl se dožít. Za 20 let se zbudí a jde do těch míst, kde viděl, že tam je nějaká ta hospodka, a ona tam ku podivu stála pořád. No a tak tam přijde a říká tomu barmanovi a říká, je tady klid. Upá, jo, je tady klid. Už se tady neváčí. No jsem říkal, no kolik, že klid tady je to. A whisky se tady prodává. Jo, prodává. A hot dogy se prodávají. Hamburgery, no všechno se prodává. Tak mi dejte jedno to whisky. A on povídá, 57 rublů. Ano. Ano, to je tam, jeden... To je ten klid, že tam udělali. Ale budeme se vážně. Tam to všechno mně připadá, pane Bašto, že to všechno má jeden jediný důvod. A to je Donald Trump. Tam je to řízené těma demokratama. Antifa, ta je placená. Ano. A že Trump jí chtěl zařadit do seznamu teroristických organizací, což by mělo určité teda pro ně neblahé následky. Například automatické stíhání FBI a tak dále. Neprošlo mu to tím demokratickým senátem? Kongresem. Kongresem. A tak, jak vy to tam vidíte? Podle našich mainstreamových sdělení nemá vůbec žádnou, Trump vůbec žádnou šanci, ale naši posluchači ze Spojených států nám zase píšou maile, že se k Trumpovi přidávají i ti černoši, kteří jsou příslušníky té střední vrstvy, to znamená ty pracující, a ty taky nechtějí tyhle ty rabující gengy těch nezaměstnaných, a to je ta spodina. Tak jak vy to tam vidíte? Trump nedávno oficiálně zahájil kampaň, tak jak vy vidíte, že v listopadu dopadnou ty volby? Já vždycky, když se mě na to někdo ptá, tak připomínám ty události, které byly před lety. Jako 3 měsíce před volbami by za Trumpovo vítězství nikdo nedal ani zlamaný groš. Ano, ano. Jako jeho šéf jeho volební kampaně Manafort odstoupil, jako všechny průzkumy veřejného mínění hovořili proti němu, a on nakonec k šoku všech vyhrál. A to je jedna stránka mince. Takže jako ono, historie se občas ráda opakuje. Druhý moment, který je tam, je ten, že mám pocit, že demokraté s Bidenem vlastně mají jednoho z nejstarších kandidátů na prezidenta vůbec v historii Spojených států. On opravdu jako při všech těch vystoupeních, které jsou, tak nepřesvědčuje o tom, že by patřil k lidem, kterým to velice rychle a dobře myslí, spíš naopak. Třetí moment je, že on bude potřebovat, a zatím nemá ještě vybraného viceprezidenta. Bude muset vybrat s největší pravděpodobností ženu. Pokud možno černou. Pokud možno z nějaké menšiny.
nejspíš černé, ale to by tak nemusí. A no a pak je tam něco, co tedy je velmi nepříjemné pro všechny. Nejvíc možná tedy pro Donalda Trumpa, a to je ta epidemie koronaviru. Takže opravdu se nedá odhadovat, ale pokud demokrati tu svoji kampaň, kterou za ně provádí Antifa a BLM, přeženou, tak možná se dočkají nepříjemného překvapení v tom, že Donald Trump zase zvítězí. Já si to přeju, abych se vám přiznal, a každý asi, protože Donald Trump před 4 lety touto dobou, bylo to taky v srpnu, koncem srpna to bylo, tak prohlásil, a tím teda mě velice zaujal, protože já jsem ho předtím nemusel, jako moc nebral, ale on, kde jsem projevu jednou, který jsem viděl na internetu, tak prohlásil, že pokud ho lid Spojených států zvolí za prezidenta, takže jim slavnostně slibuje, že za jeho vládnutí v Bílém domě Spojené státy nevyvolají žádnou další válku. No a on to tenhle slib splnil. A přitom velký demokrat, držitel Nobelovy ceny míru, Barack Obama rozpoutal 7 válek. Ano, ano. Tak už z tohohle toho důvodu, a teďka jste říkal, co vám se, pane Vašto, myslíte si, že pokud by Donald Trump nevyhrál, vyhrál by Biden, myslíte si, že by ty jestřáby vyhrotili tu snahu rozpoutat horkou válku s Ruskou federací až do toho bodu, kdyby nebylo návratu? No tak zatím na mě právě kvůli Donaldu Trumpovi nejsou vůbec připraveni, že jo? Protože dobře, možná ještě do konce roku Američané stahnou 12 000 vojáků z Německa. Ale zase je najdou Polska. Tisíc jich přijde do Polska. No, to říkají. To říkají. A jako oni by ono to prostě tyhle věci nejsou tak jednoduché. To za prvé, za druhé ta Ruská federace předvedla ohledně nových zbraní je, myslím, natolik odstrašující, že když říkal Vladimír Putin, že tyhle zbraně zaručují Rusku mír na 10 let, tak měl pravdu. Věděl, co říká. Pane Vašto, máme 20. hodinu, my si dáme teď 4 hodinky přestávku. Vážení přátelé, a vy můžete psát už teď SMSky s dotazy na pana Vaštu, a ve čtvrt na 9 i volat přímo do pořadu na telefon 731 720 756. To je známé číslo do studia Beta. My si teď dáme tu 4 hodinku přestávku a vy si můžete poslechnout pěknou muziku, nebo si udělat kafíčko, čaj, nebo skleničku vína, jak je libo. Tak ve čtvrt na 9 se budeme těšit na slyšenou. Máme po přestávce a já ještě jednou vítám pana Jaroslava Vaštu. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak já tady mám už nějaké dotazy v SMS-kách, ale ještě než je vemu, tak bych měl jednu otázku tady ze studia. Pane Vašto, jak vy se díváte na postoj Evropské unie a především teď za vlády Německa k tomu nucení těch migrantů do východní Evropy k nám, do Polska, do Maďarska. Teď narážím na ten proslov Bundestagu ministra zahraničí Heiko Maase. Jak se na to díváte? Ano, tak to je záležitost, která se táhne už 6 let, nebo 5, teda od toho roku 15, kdy si tam nejdřív pozvou
hosty a pak by si je probrali a ty, co se jim nelíbí, tak by chtěli poslat dál někomu jinému. Že jo? No tak chovají se k nám jako ke kolonii. To bývalo dobrým zvykem, že se prostě do kolonii posílali ti, kteří se nehodili v té mateřské zemi. Teď je to vylepšen tím, že do té mateřské země se zvou odjinut a pak by jako obšťastnili jemi i ty sousedy. Takže je to prostě naprosto nepřijatelný a je to jedna ze záležitostí, která se opravdu dotýká jako jádra naší suverenity. A teda ty, co nám zbyla ještě? Ty, no, to, těch zbytků té suverenity a prostě si myslím, že multikulturalismus i s těmi, kteří si kvůli tomu pozvali, si můžou nechat doma. Ještě jedna otázka mi nedá. Vy jste dělal dlouhá léta v diplomatických službách, byl jste velvyslancem v Moskvě i v Kyjevě, to znamená v Ruské federaci i na Ukrajině. Jak hodnotíte z vaší pozice zkušeného politika a diplomata fungování z našeho ministra zahraničí Petříčka? Ano, jako nechci se pana ministra dotknout, ale jako když se podívám na tu plejádu těch jeho předchůdců, tak on z nich má nejméně zkušeností, je to nejméně vyzrálá osobnost. Jediné, v čem vyniká, je, že umí dokonale tu takovou zvláštní bruselskou řeč, takže může mluvit a nikdo neví o čem. Takhle narážím na to proto, že normální stát a normální minister zahraničí v normálním státu, kdyby slyšel svého kolegu ministra zahraničí jiné země, který nám tady v podstatě tvrdí, že nám budou diktovat, kolik nám sem šoupnou lidí, který nechceme, no tak by si přinejmenším udělal trošičku pořádek tím, že by si zavolal německého velvyslance a něco by řekl, jako, tady nic. Jako to dělají Maďaři a Poláci. Ano, ano. Například. Jo, no, ale jako když si vzpomenete na to, jakým způsobem reagoval na ukrajinský zákon, který postavil veterány jednotek SS naroveň s veteránům, kteří válčili proti nacismu, tak jako je to naprosto jasné, tak se choval stejně, prohlásil a chová se stejně i tady u nás doma a vždycky má nějakou výmluvu, že je to vnitřní záležitost Ukrajiny, případně u nás doma, že přece nemůže mluvit našim komunálním politikům do toho, co dělají ve svých komunálních obvodech. No ale když už fušujou do řemesla. Ale jako víte co? Ať je to Kolář, jako, Zip. Když se podíváte na politickou minulost pana ministra Petříčka, když on je svým založením komunální politik, když on nikdy do té doby začal dělat ministra, tak nikdy nic jiného než komunální politiku a to ještě z pozice asistenta nebo někoho nedělal. Že jo? I v tom Bruselu byl jako asistent Pocheho. Takže Pocheho v podstatě řídí, když prezident Zeman nechtěl Pocheho, tak to pan Hamáček, byl předseda ČSSD, vyřešil po svém, tak tam dal asistenta a v podstatě ten Poche to řídí. A poslední otázka. Vy jste byl dlouhá léta členem ČSSD, byl jste ve vládě za Miloše Zemana. Ta otázka zní, co říkáte směřování současné sociální demokracie
a vystoupení jejího snad nejlepšího současného člena Jaroslava Foldyny, který odtamtud odešel a zatím jako nezařazený poslanec vstoupil do poslaneckého klubu SPD. Takže jestli byste ještě na tuto otázku, než dám prostor posluchačům, mohl odpovědět. Já si myslím, že jako sociální demokracie jako ukázala v každých volbách, které byly až do posud, dokázala v každých volbách, které byly od těch posledních parlamentních propadnout. Ano. Jak v komunálních, tak ve volbách do Evropského parlamentu. To byl propadák. A teď jako jí čekají v krajské a senátní volby. Nemyslím si, že by uhnula z té trajektorie směrem dolů. A jako spíše zázrak, že tam Jarda Foldyna vydržel tak dlouho. Je vidět, že je sociální demokrat a že to myslel se sociální demokracií dobře. Já jsem ho tady měl a když jsem se s ním domluval na pořadu soukromnější, tak jsem se ho ptal, proč zrovna SPD, a on mi na to řekl, že to je jediná strana ve sněmovně, která má podobný sociální program, jako prosazovala původní ČSSD. No, ano. Tak je jestli s tím souhlasíte takhle? Proto se k ní takhle, no to byl stejný důvod, proč se k SPD dal Ivan David. Ano. Takže já si myslím, že tohle je, ale tohle je záležitost jako celoevropská, prostě ten propad a zánik sociálně demokratických stran na západě je doprovázen tím, že jejich voličstvo přechází jako ke stranám, které jsou podobné právě SPD. No, tak jsou to jako vlastenecké strany. K vlasteneckým stranám. Krásně to bylo vidět ve Francii. Ano. Národní frontou Marine Le Pen. Tak jdeme na otázky. Já se podívám na první otázku. Ačkejte, tady. Dneska... Ačkejte, to je tady. Zdravím do studia. Co říkáte, pane Bašto, na přestup Terezy Hyťhové do Trikolóry? Vyjádřila se na dotaz, zda nezradila voliče SPD v Ústeckém kraji, kteří ji volili. Prý nikoliv, protože své názory nezmění a přestupují i jiní poslanci, jako pan Foldyna a další. Podle mne program Trikolory je odlišný, zejména v tom, že Klaus mladší nechce referendum a nechce vystoupit z EU. Prosila bych také o názor i pana Kapala. Děkuji za odpověď a velmi zajímavé povídání s panem Baštou, kterého si velmi vážím za jeho názory a statečnost, píše paní Hana z Jižních Čech. Tak... Pane Bašto, nejdřív, vy jako host? Já jsem vždycky měl problém, i když jsem byl v parlamentu s lidmi, kteří se nechají zvolit za jednu stranu a pak přestoupí k nějaké jiné. To se prostě nedělá. A nebo se mají vzdát i mandátu? Tak, jako v takovémhle případě, je to na to vzdát se. Když se mi program té strany, za kterou mě zvolili, nelíbí, tak ji opustím, ale ten mandát ji nechám, protože jako to byla na její kandidát, na té kandidátce SPD. No a pokud jde o tu programovou, no na druhou stranu, jako paní poslankyně, není věkově právě z té kategorie těch zkušených politiků. Tak. Takže to se dá taky těmhle co vysvětlit. A paní Haně, já jsem psal, volal a psal paní Tereze Hyťhové několikrát. Dneska jsem jí znova psal SMSku. A zval jsem ji do pořadu živého, pořadu přímého vysílání Svobodného rádia.
a bylo mi odpovězeno, že se omlouvá, ale pro pracovní zaneprázdněnost, že nemůže na svobodném rádiu vystoupit. Samozřejmě se bojí, protože bych jí dával asi nepříjemné otázky. A teď proč vlastně přestupovala? Paní Hýchová přestala po zvolení a uvědomění si vlastní důležitosti, tak přestala pracovat v mateřské organizaci. Měla jednu z nejnižších účastí bez omluvy na jednání poslanecké sněmovny. To mám přímo od SPD. Z tohoto důvodu, když byly volby, ty primárky, tak paní Hyťová zaprvé se ucházela ve volbách toho svého kraje, nějakého ústeckého, jako na předsednické místo a propadla. Právě proto, že tam nepracovala. Zároveň bylo řečeno, že nebude volební lídrní nebo lídrem podzimních krajských voleb, o co usilovala, a v žádném případě jí ten kraj nebude nominovat jako volebního lídra příští rok do sněmovny v případě, že se její chování a práce v tom místní a krajské organizaci nezlepší. Načež reagovala paní Hyťová tím, že vystoupila se z PD, protože Trikolora, která je na tom personálně velice špatně, taky slíbila to místo volebního lídra. Navíc máme indicie, já bych řekl, že velmi dobře ověřené, dokonce očitými svědky, že tam se nejedná jenom o přestup z politické strany do politické strany, ale jedná se tam na úzkou vazbu paní poslankyně Hyťové na předsedu Trikolory. Takže co se týče programů, tak je to nebe a dudy. A jestli paní Hyťhová v tom jiném rádiu, kde si tě místno udělala, protože jí tam mazali med kolem pusy, což by u nás nebylo, tak jestliže tam říká, že nikoho nezradila, tak lže. Zradila všechny voliče, kteří ji volili za program SPD, a ten, když si vezměte těch 10 nejdůležitějších bodů SPD, který opakuje Tomio Okamura i na svých plakátech, ve všech 10 bodech s výjima jednoho bodu, a to je školství a zrušení inkluze, tu má Trikolora stejnou jako tento bod jako SPD, tak v 9 bodech, v těch důležitých bodech, se program Trikolory od SPD zásadně liší. Takže pro paní Hanu z Jižních Čech, Tereza Hyťhová zradila nejenom SPD, které jí z nicoty, z naprostého neznáma dostalo do sněmovny, a zradila i své voliče, a stejně jako u dalších zrádců, tak i u Terezy Hyťhové je toto volební období labutí písně její politické kariéry. Tak asi tak to je. A já jsem se o to podrobně informoval. Ano. Tak tam jdu na další otázku. Tak to je blokované. Tady máme trola, který jenom uráží, ale protože ho mám zablokovaného, tak se tady objeví jenom na tom, že ta SMS je blokována. A on to neví, hlupák, a píše do každého pořadu několik SMSek, ale já ani nevím, co tam píše. Takže jenom tady otravuje. Dobrý večer, pánové. Znovu obnovení Mariánského sloupu je především zásluha tisíců katolíků a věřících, respektive jejich neustálých modliteb, za tento jejich symbol, za což jsem rád. Sváry zde vytvářeli a vytváří jeho odpůrci, nikoliv věřící. Hold, vážený pane Jaroslave, hold znamená uznání, čest. Když chcete říkat hold, tak se to píše z té, ne zde. To je jenom pro vás, abyste nepůsobili trapně. Tak hold, tady píšete, jenom si mi to ztratilo, teďka něco to otevřu. Znova. Hold, kdo dnes není kališník, není zřejmě ani vlastenec a národovec, jak se dnes prezentuje.
Díky Bohu za tento sloup jako ochranu Prahy a celé naší země, včetně všeho lidu, proti těžkým časům a zvrácenostem, co nás čekají, píše pan Jaroslav. Tak ještě jednou pro příště, pane Jaroslave, hold se píše st. Hold se vzdává třeba králi a je to pocta. To je jenom na vysvětlení. Pane Bašto, co říkáte na katolika Jaroslava, který to vidí úplně jinak? Je to jeho přesvědčení, zdá se, že je upřímné. My jsme svůj názor k tomu vyjádřili. A já říkám, mně vadí to, že ten sloup ve srovnání s tím původním vypadá tak trošku jako karikatura. A já řeknu ještě, pane Bašto, jednu věc. Ono se říká, že se má ctít historie. Otázka 102 let určitého aktu už je historie, protože do historie se počítají mladší věci. A jestliže z historického hlediska současníky, kteří věděli, proč ten původní sloup bourají, to bylo kvitováno s povděkem, tak se domnívám, že my bychom, ať už jsme vyznání katolického nebo bezvěrci, bychom měli ctít rozhodnutí našich prapředků a nechtěli měnit jejich činy. No, protože to pak dopadne tak, jak to dopadlo. Přesně teď. Tak, je to fraška. Tak. Ano, takže jinak osobně, kdyby se stavěli, já nevím, ale jednou to tam zbourali lidé, kteří věděli, proč to bourají, a teď se mění, zase to je snaha o změnu historie, a to já nemám rád, pane Bašto. To. A hlavně jako po 100 letech, že jo? Přesně tak, po 100 letech. Jinak, jak se díváte na to, že se tady dokonce i obce skládají na to, protože církev na to nemá peníze, a to mám vlastní zkušenosti, protože jsem o tom jednal s církví jako zastupitel, na ty boží muka, na ty kapličky. Tady se třeba z Prahy do Staré Boleslavy, tam bylo celkem 33 kapliček jako při poutní cestě. Ano. A teď církev se o to nestará, že na to nemá peníze, ono to padá, takže se dělali sbírky. Já jsem taky přispěl a právě proto, že to bylo z historického hlediska, chtěl jsem zachovat tu nádhernou historickou prostě barokní architekturu, tak jsem na to přispěl. A vůbec mi nevadilo, že to patří katolické církvi. Protože tomu si to zasloužila ty stavbičky. Jak se nadíváte na opravy těchto těch historických staveb, byť jsou to sakrální stavby, pane Vaš? Velmi pozitivně a velice si vážím všech spolků a dalších, které toto zajišťují, dělají, a jako já jsem mluvil o tom příkladu, kdy tím moji známí obnovili ten křížek, protože tam stál od jak živa, a že to někdy někdo poboural nebo to padlo kvůli tomu, že něco přerezlo, tak a to nebyl důvod k tomu, aby se to neopravilo a nedalo do pořádku. A to je dokonce, jak mám chalupu v Manětíně, tak jsem koukal, že okolo Žlutic velmi dobře působí nějaká nezisková organizace, která obnovila většinu těch drobných sakrálních staveb a památek. Ano, já jsem dokonce, a teď se nechci chválit, ale objevil se z doby císaře Františka Procházka. Ano. Takže se objevil takový jeden z jeho doby sloup bývalých lázních Houštka, byl umístěn v areálu sportovního stadionu, a protože nebyl zařazen do
památkové toho soupisu památek chráněných státem, tak se rozhodli mý úřady Brandýse nad Labem, který to byl vedoucí od kulturního odboru, že ten sloup se schodí. Mně se to nelíbilo, protože se mi ten sloup líbil, ten Františkův sloup. Bylo to na poctu těch léčivých pramenů, co tam bylo. Ano. Tak on tam chodil se ženou. Takže jsem usiloval o to, aby se to spravilo, pane Bašto. A oni mi řekli, že by to odborná firma opravila asi za 300 až 350 milionů, tisíc korun. 350 tisíc korun. A že na toto město peníze nemá, není to zařazené, že to zbourá. Já jsem to publikoval a představte si, že se mi ozvala soukromá firma od někud z Mělnicka, která mi nabídla, že to opraví umělým kamenem, že to není poznání, že to je upravený, za 20 tisíc korun. Takže jsem je objednal a vedoucí odboru kultury mi řekl, že si to musím zaplatit ze svýho, protože oni na to nemají fondy. No tak jsem řekl, tak já to teda zaplatím ze svýho, se nedá nic dělat. Načež to bylo starostový města blbý. Takže těch 20 tisíc zaplatili a ten sloup, byli jsme se tam podívat letos na jaře, ten sloup tam dodnes, je to už asi 10 let stará záležitost, stojí tak pěkný, jako to opravili, je tam, akorát tam jsem si vymínil, že tam je napsáno cedulka, která firma to takhle dobře opravila. Takže to je postoj nás, nevěřících, k sakrálním stavbám. A k historii. A k historii, ale Mariánský sloup je formou porobení. Tak to cítím já, pan Bašta, taky asi, že jo? No, takže to jenom k tomu, že samozřejmě... další otázka. Dobrý večer, pánové. Otázka hostu. Samozřejmě znáte z minulosti případy, kdy vládce udělal lékaře správcem města, podkoního lékařem a advokáta pokladníkem? Děkuji za pořad, Vojta. No, jako mám pocit, že něco podobného se mohlo odehrávat pouze v dobách zmatku, revolucí, povstání a podobně, ale v normální situaci nikdy. Aby se vládce udělal lékaře správcem města, podkoního lékařem, takhle, že aby lékař spravoval město, to samozřejmě znamená, teď je alegorie na pana Hřiba. Ano. Tak znám několik lékařů, kteří sedali na politiku, protože jim asi tento z jejich řemeslo nešlo. A byli to dobří politici. Ale to není případ pana Hřiba. Co říkáte, pane Bašto? No, když jako jsme dneska jeli do Prahy a pak zpátky z Prahy, tak musím říct, že opravdu po této stránce spravuje Prahu od 10 k 5 a ještě hůř. Já si myslím, že prostě až Piráti na radnici skončí, tak z Prahy bude neprůjezdná bažina. A to jsme, jak jste se díval na paní Krnáčovou, u které jsem si já osobně myslel, že snad nemůže být horší primátor, a picko z důvazu, přišel Hřib. Ano. Jako tady platí takový to starý, pesimistický, rakouský, kdy vždycky říkali, nechc beseres kom danach, už nic lepšího nepřijde. A abych, já jsem o tom kdysi psal nějaký komentář, protože mě to pobavilo. Přesně tuhle stížnost jsem zaznamenal ve starých knihách. Byla to sbírka latinských básniček, citátů a podobných z roku 1410, kdy se mluvilo o Praze a mluvilo se o tom, jak si mysleli, že dokud byli na radnici ty starý blbci, tak že se těšili, až tam přijdou ty mladí, jak to bude lepší.
a zjišťují, že od té doby, co jsou tam ty mladí, tak už ta Praha vůbec jakoby neexistovala. Takže to se opakuje. Nihil novum sub sole. Já se sválně ještě tu básničku najdu. Navíc, když už jsme teda u toho, tady mám ještě... A tam opravdu, jako v té latině, používali ten termín ty starý a mladý blbci. Když už jsme, pane Bašto, u té historie, a už jsme se tady hovořili o tom, že se předělává historie, ale ona se předělává historie nejenom ta nejmladší, to znamená těch posledních 100 let. Ona se předělává historie i mnohem starší. Já jsem nedávno četl takovou stať, že jenom nevzdělaní tupci, ale já mám nejdřív telefon, teď si vezmeme ty sluchátka, aby jsme to slyšeli, vezmu telefon, pak se k tomu vrátím. Tak, dobrý večer, můžete hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer vám i vašemu hostovi. Teď zrovna čtu na Seznamu, skončila postupinská konference, o co Němců nerozhodla. Sověti byli, protože to není třeba. Prosím, může se k tomu vyjádřit váš host. Děkuji, hezký večer, nashledanou. Nashledanou. Tak, oni dneska už píšou, že na základě postupimské dohody, jak říkal pan Václav, takže se nerozhodlo o odsunu Němců. Pokud já mám informace, tak se to rozhodlo. Ale samozřejmě, že se to rozhodlo a není to tak dlouho, kdy Petr Žantovský na parlamentních listech tam vždycky, když píše, jak si dal záležet a ocitoval naprosto přesně ty pasáže, které se týkají odsunu Němců, ale nejenom z Československa, ale také z Polska, z Jugoslávie. Zmiňovali se tam, jestli se nepletu, také zmiňovalo se Nizozemí. Belgie, ano. Lucembursko. A to četl taky. Ano. Tak, takže jako prostě to je přesně ta snaha o to vymazat z té historie to, co se nelíbí sponzorům těch, kteří o tom píšou. No, je to jako docela jednoduché. Tady prostě vidíme, že od jisté doby cokoliv zaznívá proti sudetským Němcům, když se připomíná, co dělali do roku 1938 a pak za války a podobně, tak vždycky se najde nějaký český novinář, který bude říkat, že to bylo všechno úplně jinak a že nakonec jako o žádném odsunu ani o reparacích nemluvilo. No mluvilo, no, stačí si přečíst ty protokoly. Přesně tak, a ty jsou k dispozici na internetu. A ty jsou k dispozici na internetu a ano. Vůbec nemá cenu se zabývat tím, co nějaký pologramotný novinář napíše. To za prvé, za druhý, ten, kdo se zabývá touto dobou, tak určitě četl prohlášení Edvarda Beneše, taky to hodně běhá. Ano. Jak říká, největší fašisti budou řvát, že jsou demokraté a že se to bude všechno chtít otočit. Je to tady, on to předpokládal, Edvard Beneš. Ale zeptám se vás, pane Bašto, v této souvislosti ještě na jinou věc, to, co jsem právě začal před tím telefonátem. Oni teď začínají dehonestovat podle mého názoru nejslavnější dobu české historie, to je husitství. Protože když to veme z evropského hlediska, Jan Hus a následné husické bouře, tak byly příčinou reformy církve, v podstatě, která zasáhla odsud z Evropy celý svět, reformy katolické církve. Tam přišli potom reformátoři. Reformace, ano. Reformace. Jak vy se díváte na husitství? Bylo to banditismus a ničení kultury? Taky.
Ale bylo to hlavně prostě Češi v té době předběhli dobu o více než 100 let. To bylo vzepětí, které bylo doprovázeno mimo jiné také tím, že naše země tvořily v tehdejší středověké Evropě jednu obrovskou výjimku, protože tady byl nejmenší počet negramotných. Ano. Ano. Já si pamatuju, že jsem četl v nějaké knize o tom, že nějaký germánský, teda německý kněz tvrdil, že, nebo to byl latinský, teď nevím. No, byl to Eneas Silvio Piccolomini, pozdější papež, který tvrdil, ano, že každá venkovská silka zná výklad církve té Bible líp než mnohý kněz. Ano. Piccolomini, ano. Historik se nezapřel. A jak se díváte, během každých bouří se samozřejmě něco padne za to, ale co vypalovali husiti? Jaké stavby především? Kláštery. Proč? Protože považovali ty mnichy za lidi, kteří nepřinášejí to, co by do toho života a do církve přinášet měli. No, tak jako byl to jejich názor, který vycházel z učení taky Jana Husa a další. A ze současné politické a vůbec společenské situace. Tak. A my nemáme právo soudit z dnešního pohledu, s dnešním pohledem, když se neumíme vžít do pohledu té generace před 500 lety. No, to je přesně ten moment, že jako, jak jste mohli vidět při té debatě v prvních prezidentských volbách mezi Milošem Zemanem a Karlem Schwarzenbergem, když Karel Schwarzenberg suverénně tvrdil, protože se na to koukal z dnešního pohledu, že by Edvard Beneš měl skončit před Haagským tribunálem. Ale jako kdybyste se zeptali, kvůli čemu, tak by nevěděl. Máme tady telefonát. Dobrý večer, už můžete hovořit. Dobrý večer, tady je Mirek, východní Čechy. Zdravím, pane Kapela, i zdravím vaše hosta. A chtěl bych se jako zeptat, teďka vlastně za pár dní máme vlastně 75. výročí svržení vlastně atomových bomb na Hirošimu a Nagasaki. Zajímal by mě názor vašeho hosta na to, že v podstatě toto vržení těch bomb byl taky určitý strach vlastně Američanů z toho, že by vlastně jako postupující rudá vlastně jako armáda, která vlastně jako by bojovala v Číně s tou pantunskou armádou, postupovala jako tak rychle, že by vlastně osvobodila nejen vlastně území samozřejmě dnešního Sachalinu a vývadníci jako Kuril, ale de facto i vlastně Japonska. Tak jestli nebyl nám způsobem i jako důvod, proč byly tyto bomby vrženy. Děkuji za odpověď a budu poslouchat. Hezký večer. Naschledanou. Ano, my jsme o tom shodou okolností mluvili v tom předchozím, té předchozí hodině. Jako mimo jiné k té kapitulaci Japonska došlo proto, aby nedovolili Stalinovi obsadit sever Japonska. Že jo. To za prvé, což by se stalo. A za druhé, už jsme se tady bavili, že Američani prodlužovali kapitulaci Japonska právě proto, že v době, kdy kapitulovalo nacistické Německo v květnu, tak ještě neměli hotové ty atomové bomby a oni museli je vyzkoušet přímo v boji. A no, protože byla ve válce hlavně s Japonskem, no tak padla volba na Japonsko. Ano. Tak další otázky tady mám. Jenom se to... Dobrý večer. Chtěl bych jen doplnit, že jako první přišel s myšlenkou budoucího odsunu ještě sám Chamberlain už v roce 1939, který se cítil s tureckými Němci a Hitlerem podveden. Zdraví Vicky. Já tak nevím, tohleto já nevím, já jsem se tohleto nikdy nedočetl. Jo, jako tyhle věci zaznívaly,
ale jako z historického hlediska je to víceméně irelevantní. Důležité jsou ty protokoly postupimské konference. Jestli se nemýlím, ta otázka toho genotransferu nebo odsunu byla záležitostí toho druhého protokolu, některých těch závěrečných. A máte pravdu, Petr Žantovský to právě kvůli této debatě jednou zveřejňoval v plném znění. V plném znění, takže prostě nechápu, jak by někdo, nějaký novinář mohl tohle popírat. A to, že Chamberlain byl nespokojen se sudeckými Němci, Chamberlain, pokud já vím, a já jsem tak Chamberlain se s představiteli sudeckých Němců, který jak s K.H. Frankem, tak s Konrádem Henleinem nesešel. Na to měl Ransimena. Ransimena, přesně tak. Tady byla Ransimenova mise. Ale je fakt, že po 15. březnu se Britové cítili tímto poškozeně a brali to jako věrolomnost. Ano, protože nebyla dodržena ty postuláta Mnichovské smlouvy. Protože tam se hovořilo jasně, že po odstoupení našeho pohraničí územní nároky Hitlera končí. No, ale protože to byli Britové a diplomati, tak tam měli ještě jednu podmínku, pokud nedojde k rozpadu Československa. A k rozpadu Československa došlo. Ano, ano, tak. Proto taky Hitler musel a vyvíjel tlak na toho. Na Háchu. Ne na Háchu, na Tisa. Na Tisa, ano. Na Tisa. Aby se trhli Slováci, protože tím pádem de facto on dodržel tu smlouvu, protože se Československo rozpadlo. Ano. Nicméně, co říkáte na pozdější výrok, který ještě během války Winstona Churchilla ohledně Mnichovské smlouvy. Já si myslím, že to řekl velice dobře. Mám teďka na mysli to, že v Mnichově stála Velká Británie před volbou války anebo zhanobení cti a vybrali si zhanobení cti a dostali válku. Válku, přesně. Takže si nějak nepomohli. Tak mám tady další dotaz, jen co to otevřu. Dobrý večer, vážení pánové. Měla bych dotaz na pana hosta. Jak vidíte, že dopadnou krajské volby? O tom jste dneska nehovořili. Myslíte si, že opět vyhraje drtivě a nepochopitelně ano? Ptá se posluchačka Jana. To je skoro, jako odpověď je skoro stejná, jako se týkala Donalda Trumpa a jeho šancí. Tady bude hodně záležet na tom, budou-li ty volby, anebo jakým způsobem se uskuteční, že jo? Protože začátek října může také znamenat z hlediska té epidemie koronaviru docela vážnou komplikaci. No, ale o tom jsme nehovořili, ano. O tom jsme nehovořili, ale jenom bych tady řekl, že zatím nejsou žádné důvody k tomu myslet si, že se do toho podzimu jakékoliv preference příliš změní. Jinak, co se týče těch voleb, on už Hamáček vyhrožoval, že má 4 scénáře, každý jeden horší než druhý. A já bych se... Od jednoho už ustoupili, to je od těch zprostředkovatelů nebo splnomocněnců, takže už jsou jenom 3. Tak to by bylo protiústavní taky. Tak. Zeptám se vás, pane Bašto, dovoluje naše ústava vůbec a naše legislativa odložit anebo zrušit volby? Vůbec? Já to totiž nevím, abych se vám přiznal. Já jsem to neměl ani čas dohledávat, jestli to náhodou z hlavy nevíte.
Dovoluje, protože už jednou jsme tady něco podobného měli. To bylo tenkrát to rozhodnutí ústavního soudu, který v podstatě předčasné volby, na kterých už byla shoda, odložilo. A vy ale nebyly vyhlášeny. To je pravda, ale mám pocit, že prostě v ano, případě, tehdy, že dojde k něčemu, jako je... Kauza Melčák-Pohanka. Ano, ale jako teďko mám na mysli, když dojde, by došlo... Ústava pamatuje i na takové věci, kdyby došlo epidemie, živelné katastrofě, válce, tak dovoluje ty volby odložit. Ano, tenkrát to byl právě, ano, to byly se obě strany shody na, už na termínu a ještě než je stačil prezident, to byl ještě prezident Václav Klaus, ne, Václav Havel, Václav Havel, než je dostal, snažil vyhlásit, tak se právě ti dva poslanci, kteří by přišli o ten mandát, ten rok, Pohanka a Melčák, tak se odvolali k ústavnímu soudu, že mají nárok na to, aby přeci měli čtyřletý volební mandát a ne tříletý. A tak on jim dá ten ústavní soud zase to. A já se vás zeptám na závěr, na váš názor na ústavní soud, já mám takový dojem, pane Bašto, že ústavní soud pod panem Rychetským už nefunguje jako nejvyšší dohlížitel na práva a ústavu, ale on spíš funguje jako další politická síla. Jako třetí komora, jako třetí komora parlamentu, nezdá se vám? Víceméně ano. Jako několikrát už to předvedl. Že jo? No. A co proti tomu se dá dělat? To bude záležet na panu prezidentovi. Podle legislativy, no oni se byli v kamarádi Rychetský s ním, ale teď jako, už nejsou. Jako od toho se mění čas od času složení toho ústavního soudu. Ale to, Rychetský... Jako nejlépe to bylo vidět ve Spojených státech, kdy, což byla jedna z největších kauz, které doposud Donald Trump měl, když potřeboval nového předsedu nejvyššího soudu a vrhli se na něj kvůli mýtu, jestli si to pamatujete. Ano, ano, pamatuju. No. Pamatuju, tak ano. Dobrý večer, pánové, poslední otázka. Nepřipadá vám, pánové, že Hamáček a Babiš si hrají na hodného a zlého policajta? Píše paní Ivana. No tak občas to v té politice takhle vypadá. Já bych řekl, že paní Ivana to poznala, protože jestli jste si všimli, vážení přátelé, pan Bašta určitě taky, tak Andrej Babiš nerad hovoří o nepříjemných věcech. Vždycky si na toho někoho sjedná, někomu to dá vyžrat. No a tady v tom případě to šoupnu na pana Hamáčka. Ano. Takže asi takhle. Vážení přátelé, máme 21. hodinu. Uteklo to jako voda. Pane Bašto, já vám moc krát děkuju, že jste vážili cestu a přijeli jste do studia. Ono to v tom studiu je vždycky lepší než po tom Skypeu, protože ten osobní kontakt je daleko lepší než ten neosobní, elektronický. Takže vám moc krát děkuju, že jste zvážili cestu za návštěvu. Přeju vám, ať se vám ve vaší publikační činnosti hodně, hodně daří. Přeju vám, abyste našel něco docela pěkného k vykopání, protože vím, že oba dva jste archeologové, tak bych vám moc přál, abyste něco našli. A hlavně aby se měl dobře a hodně zdraví. Jo, děkuju, vám přeju totéž a totéž samozřejmě posluchačům a někdy jako ještě k té archeologii už nekopem, ale občas přijdou kolegové se pochlubit a člověk jenom žasne, co všechno se nachází. Můžeme někdy v příštím pořadě se té archeologii a té historii trochu věnovat. Takže, vážení přátelé,
A tady máme ještě jeden telefonát, tak já ho ještě vemu. Tak prosím, hovořte. Dobrý večer, tady Zlínský, zdravím vás, pane Kapele. Takže já s tímhle pánem hovořit nechci. Za prvé volá po telefonu, po čase a za druhý už jsem s ním měl několik výstupů. Pana Zlínského já v rádiu nechci. Takže to jsou lidi, kteří zkrátka on může zavolat a já s ním nemusím hovořit. To je demokracie. Ano, ano. Konec konců vy to moderujete. Tak, já se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc. Pane Bašto, vám přeji taky všechno nejlepší a šťastnou cestu potom. Naschledanou. Tak, vážení přátelé, a já tam dám tam asi Tomáše Ortela a Grétu a předám vysílání další. Ze studia Beta se s vámi loučím a přeji dobrou noc.